Okno, jo, sorry, brácha tráva, já jsem ti neodpověděl. Můžeš se na mě joinout přes můj účet, jakoby mě followovat, protože friendy já si nedávám, jinak potom bych si musel vymazat friendy a je to strašný pain to dělat. Tak jo. Máš štěstí, že bodec řekne 15 sekund a ne 15 minut. Už jsem si na to dal pozor, neboj. Takže. Prom. OK. Musím se vžít do reality. Klasický nějaký Netflix drama pro holky. Takže. Jsem na vejšce. Líbí se mě tam nějaký kluk. Potřebuji na něho udělat dojem. A jdu si vyzvednout vysvědčení a potom se už neuvidíme. Takže ten dojem je hodně důležitý. Co si na sebe vezmu? Vezmu si na sebe něco zajímavého. Třeba, no nějaký šaty by to chtělo, ale ne zas nějaký jako old school. Jako ne zas old school, ale ne zas nějaký extra moderní, jako by to chtělo. Co když tady ty šaty? OK, tak jo, tak tady to by ho jakoby impreslo, to jo. Co když můžu si dát cut? Cut, ale já bych chtěl cut jakoby to dole, tam nechci. Já nechci to dole tam. No nic, tak to musíme mít. Tady když tak ho pošimráme na patě asi. Protože nevím, co to jiného jako s tím dělat tady. OK, dáme si tady to. OK. Prom, úplně to feelu. Ne, prom, tady to bude lepší. To jako bude lepší, to bude víc takový, jakoby jo, jsem hodná, takže si mě všímej. Jo, přesně. Jako ty špagety, ty jsou nejlepší, ty si možná necháme na tady to kolo reálně. Ty špagety tam musí zůstat. Jakou barvu? OK, tmavě červenou. Tmavě červená barva, potřebujeme ho impresnout, prostě musíme se do toho vžít. Tmavě červená, no to zase vypadá jak někde v Americe Waitress, někde v roce 1968. Když potřebuješ dojem na kluka v 9. třídě, jdeš bez oblečení do třídy. Jo. Už v 9. jo, to už jde tak jen jako za mlada. Ty jsi úplně mimo. To je jakoby dík, no, Káťo. Jak v hře, no. Takže. Aby jsme se do toho vrátili, tady to potřebujeme červený, jasně. To bude dávat jako danger vibes, samozřejmě, aby si zase nemyslel, jako, že jsem úplně zase tak easy. Potřebuju samozřejmě nějaký, jasně, tady korunu, no to vypadá no to vypadá úplně hrozně. Pryč. Tak. Bižutéry samozřejmě. OK, velký náhrdelník, protože mám velký srdce a potřebuju taky velký náušnice samozřejmě. Yes. Ice cream. Tasty. Potřebujeme účes hlavně. Potřebujeme účes a dobrý boty. Boty tady jsou úplně na nic. Potřebuju tady ty, OK, jo, tady to jsou dobrý školácký boty, to vypadá v pohodě. Samozřejmě silonky si brát absolutně nebudu, protože potřebujeme prostě impresnout toho kluka, chápeš? Tak jo, jasně, takhle to vypadá, bude to jak z anime, kde jakoby si řeknou, že se milujou a tak, protože tady budou vlasy, bude to úplně super. Takže tady to si vezmu, už to vypadá nějako, že to začíná vypadat nějako. Jasně, jo, takhle blondětý, přesně, ty špagety se k tomu krásně hodí. Mám si vzít ponožky do bot? Já si chci vzít ponožky do bot. Dejte mě ponožky. Tady to můžu mít jako ponožky? Aha, tak ne. To potřebuji pryč. Kde jsou ponožky? Kde byly ponožky? Já chci ponožky do bot. No tady nejsou ponožky. Haló, ponožky? Jsou tady někde ponožky? Kam to přemístili? Tady ne, tady ponožky. Kde jsou ponožky? Já potřebuji nutně jako Čech do sandálí ponožky. Já prostě ponožky nedokážu najít. Oni prostě na mé oddělali. No nic. Dáme si tady sleeves, samozřejmě tady ty, jasně. Dáme si je do červena zase. Tmavě červený, tak, jasný, špagety nám do toho krásně sedí. Zapomněli jsme ještě na něco na prom. Sponu do vlasů by to chtělo, ale absolutně nejde. Jak jim říct, že si chceš, jak jim říct, že jsi Čech, ponožky. No, ponožky do podpatek je crazy work. A nejsem jediná, no jo, ale jakoby ty ponožky jako nemůžu najít. Jakože kam je mohli dát? U kalhot nejsou.
Tamhle taky nejsou. Tady jsou? U bot? Nejsou. Tady taky nejsou, tady dál taky nejsou. Tady dál taky nejsou, tady dál nejsou, tady jsou jenom rukavičky. Jsou! Já jsem jenom neviděl, já jsem slepej. Yes sir, bílý ponožky, krása, možná malinko jakoby znělý, protože jsou už používaný, viď? Tak, dobrý, já si myslím, že teďka to vyhraju. A jenom si musím špagety, vlastně špagety si necháme, Banks možná bych mohl nějaký, viď, udělat. Tak, Banks nějaký pořádný, prosím. Statický. Jako se nám dalo žlutou. Ale tak proč ne, viď? No, teďka jsme cute, dává to jakoby dobrý vibes, prostě prom a uděláme dojem na kluky. Takže já si myslím, že já jsem úplně happy a že to vyhraju. Slay, přesně tak, UFO, přesně tak si myslím, že to je. Je to slayozní, jak se říká česky. Půjdeš hrát jinou hru plus? Ne, já si to užívám, tady to je úplně super. Jaký gay? Proč mi tady na TikToku píše někdo gay? Já za to nemůžu, tady je mnohem víc oblečení prostě na holky než na kluky. Jo, takže tady jsme se vžili do role a teďka uvidíte, jaká jsem hvězda. Dáme tady Apple Dance normálně s mýma špagetama na rukou. Oh yes, vidíte ty špagety? Snad tam nepraskují, jak nás Italci prostě jakoby vykopou z oken, ale nevadí. Italové, pardon. Tak jo, Apple Dance na prom, dobrý, vyhrál jsem podle mě. Tak se jdeme podívat na ostatní. Jo, hele, tak tady to jakoby docela dost sedí, tady to vypadá, že to sedí hodně, jakože sorry. Jako já bych rád jako jí dal míň jako hvězdiček a zvolil taktiku, ale jakoby sedí to hodně, no. Sedí to hodně. Actually to je nejvíc mužská věc, co momentálně zdravý kluk může udělat, si myslím, cože? Jako hrát za holku. A tady to, co máte ten knírek? Vypadá jak tady Vincenzi z toho, do prčic. Z mafie. Teďka. Jakože co to je? Vincenzo, nalej mi víno. No, naší třídě dneska furt objímají nějaká typ tupá holka kluky. A mě asi 3krát, no tak to holky tak dělají. Jo, no tak tady to vypadá trochu spíš jakoby na karneval, sorry Káťo, ale jakoby vím, že jsi tady na streamu, takže ti dám 5 hvězdiček, protože ses tady připojil a podporuješ mě tady, takže prostě tady máš taky podporu ve hře. Nebát se hrát takové hry. Aha, no já se nebojím, já se spíš bojím, co přijde potom. A já jsem nevyhrál absolutně. Špagety v ruce nejsou dobrý na prom, to si pamatujte. Kolik hvězdiček? Jenom já jsem úplně poslední, 4 hvězdičky. Já si myslím, ale jakoby, že mě se to líbí, co jako si myslíte vy? To je jakože sorry, ale teď je to úplně top. Za mě. Jo, ta hra a dokud ti to zabaví, tak je to problém, cože? Mě to nebaví. Bubble pop. Uděláme jako mužskou, ok, uděláme, vím, že bubble pop je jako něco jiného, ale já tady potřebuju zkusit svůj dress up tady menší a já nutně potřebuju zkusit tady to na bubble pop. Ach jo, no tak to jsem neviděl. Tak ale pozor. Vezmeme si topík takhle. Ať jako by jsme tady family friendly ještě furt. Tyjo, no. A je to. A umím plavat dokonce. Už se mi to nechce hrát, aha. Tak jo, Káťo. Já jsem ti dal poprvé 5 hvězdiček a už si to nechce hrát. No tohle. Tak jo, dáme tady bubble pop, ok, tady můžeme nějaký katy, nemůžeme katy. Dáme tyjo, co dáme, červený jsou piraně nebo něco? Dáme pirani. Piraňskou barvu potřebuji. Uděláme chaos. Udělám to tady růžový takhle. No to je hrozný. Jako vypadá to hrozně a zároveň moc ne. Něco na hlavu. Já budu mít podvodou kočku. Já si vezmu podvodu kočku, to bude super. Jo, přesně, zachraňujeme kočku. To tam potom napíšu a vyhraju na 100%. Dáme teda, potřebuji už ty nudle, jakoby se jich zbavit na prstech. Ach jo, no tak to... Doprčit, hlavně, že tady říkám, že tam být family friendly, že? Ok, dáme si tady klasický nechtíky, dáme si modrý. Ach jo. No, dáme si tady vlasy samozřejmě, potřebujeme nějaký ty...
Doufám, že to nikdo na to neklal. Hlavně to nikdo neklipujte, prosím. To je jakoby... Nechci, aby se to klipovalo, protože to je úplně hrozný. Jakože takovýhle přeřek. Default. Jasně, tady to vypadá, že to vypadá docela chaoticky, takže to jako můžeme použít. Tak a chtěl by to ještě jiný ten... Takovýhle face, přesně. No jo, bubble pop. Už jakoby vidím výhru. Jenom potřebuji ještě jiný, jakoby tady ten topík. Tak mi tady říkám. To se mi taky nechce teď. No. Tak. OK. Myslím si, že to je v pohodě. Ale máme tady jakoby 3 minuty. A za ty 3 minuty jakoby se můžeme nudit. Takže jakoby jak hodnotíte můj outfit, co by se dalo vylepšit, co by se dalo jako zhoršit. Jako jsem zvědavej, co mě na to napíšete. Borec se zamiloval do Roblox postavy. To, že říkám, že to vypadá dobře, tak to neznamená, že jsem se do toho zamiloval. Ach jo. Já dokážu být komplexní, jak se tomu říká, že jakoby dokážeš říct, že to je pěkný, když se vžiješ do někoho nebo z nějakého jiného pohledu se na to koukneš. KT baby 200 z 10. OK, děkuji. Sorry, Poky, Uvu, co to tady píšeš, Káťo, do chatu? To je jako, co je? Jakože mám micinku. A schválně, jak ta micinka ještě může být držena teda. Jo, tak tam to určitě s ní budu plavat, OK. Takhle to bude lepší, jo, takhle to je lepší. Sebereme si coiníky samozřejmě. Seber ten coin. Dobrý. Jo, si řekl, mě bys dělat návrhy na pro H2O. Asi klipnu. Jakože budete klipovat to, že jsem řekl jo. No tak to jsem neviděl, ty. A jo. Jdu si to přetočit a udělám klip na prsty. Ne, nedělej klip na prsty, Daniel 225. Už jsem se zase málem přeřekl, musím víc myslet, co říkám, ty kokos. Na moře to zase tak hrozný není, ale jako na bubble pop jako téma to jako absolutně není. Takže jestli jako vyhraju nebo to, já schválně udělám tady vydírání emocionální, já tam napíšu Saving the cat. Jo, já to tady připravím. Saving the cat. Jo. A právě, že oni mě dají 5 lajků za to, že jsem tady krásně zachránil kočku. Uvu prsty prsa kreator core. Tak jestli někdo udělá edit z toho, nebo něco takového, tak to já už fakt nebudu moc jako reálně. Já bych si dal bubble tea, já ani ne. Já jsem ho neměl už strašně dlouho a naposledy to bylo extrémně sladký. Jako extrémně. Tak jo. Saving the cat. Saving the cat. Tak. Jo, tak tady to takhle se protočím 360 pin. No jo. Teďka už vidím ty hvězdičky. 5 z 5. Tak. No udělám, kdyby mě kick fungoval, tak musíš to nějako pořešit, protože my tady na kicku máme i channel pointy, za který potom máte různé odměny. A až budeme hrát hororovku, tady to je právě cute. A až budeme hrát hororovku, tak k ním budeš moct dávat i jumpscary a strašit mě. Takže se vyplatí být na kicku. A jo, fakt, že můžu klip. No můžeš, no. Můžeš klipovat, jenom je to takový podle Mind takyho nic moc. A tady to, co to je? To jsme někde v Barbie, no to je, no. Jako tu zmrzlinu by mě zajímalo, co je jako ta příchuť růžová, ale jinak jako si myslím, že to v pohodě. Takže ty chceš pomáhat mě, aby to fungovalo? Abych mohl udělat ten klip? Jako, no, já jsem mluvil o channel pointech, ne o klipu. OK, tak tady ta se prolomila dobře, no, ale já furt nevím, co je to bubble pop. Jakoby, já nevím, já zvolím teda taktiku, takže tak, no. OK, tak sváně, teďka jsem stejnou kočku, vyhraju. Oni si neváží toho, že já tady zachraňuju zvířátka. Spod vody. Jako ne, že podvádím, ale jakože spod vody, jakoby pod vodou. Jakože co to bylo? Jako prosím, 3 hvězdičky, oni mě dali jenom 1, všichni? Tak to běžte někam. Já se s nima nebavím.
Já jdu co nejdál, odjíždím. Kde mám autobus? Tak. Jo, aha, tak on už je asi plnej. Jaký Santa tam je? OK. No. Nebaví se s nima. Budu uražena. Já uražený, pardon, já už se do toho tak vžívám, to je hrozný. Do zítra 23:00 bude na mém TikToku možná i IG. No tak to jakoby se na co těšit, no tak ale jakoby jestli to fakt bude, tak mě tam aspoň označ, abych jako si toho všim. Jako ne, že bych úplně jako chtěl, jo, nutně, ale hráč nebo sráč, no jakoby asi hráč, no záleží. Možná je to komplikované, OK. Kreatorka, ne, já nejsem žádná nic. Já nebudu. Já prostě už jsem tady speechless, reálně. Přejmenuji se na kreatorka. Do prči. Nebudu se přejmenovat na kreatorka. Stop it. Za subscribe na Kiku. Za subscribe na Kiku se na týden přejmenuju na kreatorka. Ach jo, no tak to jestli tyhle, no. Protože ono ty to můžeš změnit až po týdnu, myslím, že jo. To je možná bylo worth it. Nebylo by to worth it. Ach jo. Lidi, složíme se, no tak jako ach jo. OK, čekej, jdu pro maminu kreditku. Nekať mám se kreditku, aby si mě tady mohl koupit saba jenom, aby jsem se přejmenoval na kreatorka. Ach jo. No tak to jsem to dopracoval. Co vůbec mám za tým? Úplně jsem na to tady Daredevils and Troublemakers. OK, takže BD prostě. Jasně. Takže dáme tady nějaký BD vibes. Dáme tady nějaký tričko, tady to jasně. No jakoby tady to spíš vypadá méně než Troublemaker, ale jako spíš jakoby Popular Girl, ale tak nevadí. Bude to platit i příští měsíc, otázky. Že se takto přejmenuješ? No nevím. Nemyslím si. A taťkovou taky jdeš pro kreditku, taťkovi. OK. Tak to mě třeba koupíš tak 20, ne těch sabů, nebo jako co, abych to měl na 20 týdnů. Tak nebudu se ale přejmenovat na kreatorka, to jakože za ten sap, no možná. Ale jako to je tak všechno. Ach jo. No jestli jsem si kalhoty ne, šortky, co dělám? Potřebuju šortky, prostě šortky jsou cool, ale ne tady, já potřebuju sportovní, nejsou tady sportovní šortky vůbec někde? Já si myslím, že tady někde byly. To bude někde tady vepředu, podle mě. Nějaký šortky sportovní, halo, prosím. Jo, tady. Nice, přesně tyhle. Tak, máme tady American School Vibes, jakoby. Tak. Chci holčičí PNG. Kdo umí kreslit? Já půjčím, ale on to musí být můj charakter, no. Dáme si tady krásný tenisky, růžový, krásně to sedí, OK, jdeme si ještě změnit face. Tak zase budu oblíkat, OK. To by mě ani nevadilo, Káťo. Kdybych jakoby se s tebou vídal, jakoby reálně. Jako... vlasy. Potřebujeme vlasy, dobrý. Jako on mě dala prázdnou, čekej, jdu pro druhou, cože? Kick mi asi funguje, tak si jdu udělat ten klip, teďka jsem se trochu lek reálně, malinko to se mnou hrklo. Aha, takže ty jdeš udělat klip, já už myslím, že jdeš dát saba, už jsem se těšil tady na penízky. Ach jo. Děláš, jak když se mnou nevídal. No vídal, ale já to tady nechci říkat na streamu, víš, jako by to mělo být potají, jako prostě si úplně vyvedla z míry. Jak radši přemluvit? Co? Jak radši přestal mluvit? No právě, že to vyvedlo z míry, to tady úplně vykolejilo. Proč tady je zelená hlava, WTF? No potřebuju, OK. Tady to vypadá Princess Vibes, OK, potřebujeme bangs, dobrý bangs potřebujeme tady. Bangs dáme tady delší, tady to je hnus, dáme tady ty, přesně, to je boncho, dobrý bangs. Tak, úplně cute, ale akorát, že nevypadám vůbec jako troublemaker, takže si tady vezmeme, potřebuju nůž. Kde je nůž? Kde je vařící sekce? Sice jsem žena, teda nejsem žena,
A neumím vařit, takže nechci do vařící sekce. Já to už začínám ztrácet tady z toho streamu. To je jakože sorry, ale to, co se tady děje. A já nevím, co si mám vzít, já nemám nůž. Já potřebuji nůž, ale police. OK. Takhle, dobrý. Baseballku. Je to potvrzené? To jsem nevěděl. No, tak dobrý, no. Knihy funguje, kreatorka ženská, no. To jako, co to je jako byl Spirit, jako kokos. Já jakoby si myslím, že bych za chvíli měl ten stream asi ukončit, jinak tady. Jinak za chvíli se fakt asi přijde na to kreatorka, nebo já nevím. Ten asi určitě AI, já to věděl. Ne? Jak? Ne, ne vůbec, já nemám slov ani. What's up, baddies, dáte mě 5 hvězdíček, jo? Tak dík. Udělej si operaci, nebudu si dělat žádnou operaci. Jakoby sorry, ale jakoby já na to ani nemám peníze, právě proto jsem po tobě chtěl jakoby suba. Takže jakoby, jestli dáš peníze na operaci, tak to na tu operaci absolutně neutratím a jakoby řeknu, že jsem to na to utratil a změním si voice changerem hlas na ženskou, ale jakoby peníze si nechám, viď? Takže já si myslím, že můj fitík je docela jako v pohodě. Samozřejmě nám zase chybí ponožky v botech, ale to za chvíli snad spravíme, ale já si myslím, že to radši tam dát nebudu, abych to neskazil. Chtěl by to důkaz potom? Fight, že jo? Změna pohlaví. Zakazuju, ne. No taky si myslím, přesně. Až někdy potkám v realitě, řeknu kreatorka. Já se nikdy neodhalím. Já budu navždy kreator lomeno kreatorka. Potom. Jo. Do prčic. No, tak jakože já nevím, no. To je hrůza. To je hrůza. Nebudu by, mně se líbí jedno určité pohlaví. Jako, nebudu. Teoreticky by byl furt geneticky... Ale můžeme se o tom přestat jakoby bavit? Jakože tady to se jako schyluje jako hodně někam jinam. Normálně bych jsem tady měl dát nějakou podcastovou hudbu, měli jsme rozjet tady podcast o tom, jestli je kreator, kreatorka nebo kreator. Tak jakoby popovídat si tady o tom, můžeme udělat tady talking stream jako klidně. No. Co to tady je? No záleží na jakou operaci by si šel, viď? Na zvětšení to ano. No. OK, tak tady to je hodně cool, tady to se nejlíbí dost, jako reálně. Tomu dávám 4, ať mám šanci na výhru. Přitom moje šance na výhru už od začátku byla nulová, ale dobrý. No. Čekej, jdu si udělat klip. Já čekám. Normálně já už čekám. Já už fakt čekám, kdo ten klip udělá a pošle mě ho tady do chatu. To je jakože... Jdu si pro klip. No, tak GG. Už to vypadá, že ten klip fakt bude. Ach jo. No. Jak jsem věděl, co ho napadne, no. Klip bude, ach jo. Tak tady to vypadá docela cool, ale jakoby trochu se jakoby spálila na pláži, si myslím, jakoby nechci nic říkat. No. Já z vás nemůžu. Já už to začínám fakt ztrácet. Jo, samozřejmě tady někdo bude dělat filmový postavy, tím pádem to není originalita, tím pádem 1 hvězdička jenom. Brumík, hi, dobrý den, zdravím nazpátek. Nechodil bych sem, neradil bych to, protože mě tady docela šikanou s tím, že jsem kreatorka prej. Nebo kreator. Máme tady spekulaci, takže co si myslíš ty, Brumíku? Jako Brumíka bych si dal, jakože sorry, ale jakože na Brumíka mám chuť. Jako pošleš? Jako přes sub, jako co? Klip? Klip normálně musíš jako do chatu. Link. Tak to myslím. Ne přes sub. No. Počkej, já jsem vyhrál, nebo kolikátý jsem byl? Já jsem úplně nevnímal. Já si myslím, že jsem byl první. Že jo? Že jsem byl první, určitě jsem byl první, no jo.
Přiznejte mě to v tom chatu, že jsem byl první. Brumík, mňam, brumík. Mně to přijde v pohodě. OK. Tak jo. Brumík je v pohodě. Takže... jako tady prostě přijde Brumík do chatu a hnedka prostě tady Brumík. No ale jakože Brumík, mňam a ještě takový ten vanilkový nebo čokoládový s vanilkovým vevnitř. Škoda, že ty brumíky nedělají double brumíky, že by byl z obou stran a na jedné straně by byla ta čokoládová verze a na druhé straně ta klasická. To by bylo tak super. Normálně já chci brumíka tolik. Teďka. Zase chutě, ano přesně zase chutě. Budeme tady normálně příští stream, možná uděláme reálně reakce na jídlo. Na nějaký videa ohledně jídla. Fotografer, no tak to je jakoby to, co jsem vystudoval, takže to bych jako měl zvládnout úplně na jedničku, si myslím. Takže si myslím, že prohraju, ale dobrý. Potřebuji foťák. OK, máme foťáček, dáme ho samozřejmě tady béžovej, béžovej povídám. Béžovej. OK. Tak. Nejlepší. Vanilka, jo, vanilka je prostě dobrá, no. Já tady pomalu jím omítku a ty mi ještě děláš chutě. Tak nes omítku a jest chutě. Tady je baseballka, já si ji nemohl najít, to si děláš srandu. To nic. Mlíko teda nebo smetana, cože? To jsem teďka nepochopil. Což vlastně máme fotografer, OK. Dejme tomu, co bych měl mít jako fotograf. Nějaký casual wear, takže asi jdeme pryč a jdeme si tady vzít klasický kalhoty, takhle. Jasně, dáme si tmavší, nějaký topík a bude to. Tak jo. Chci si to zkusit zahrát. Tak můžeš, je to Dress to Impress. Případně se můžeš připojit na mě, když si najdeš můj nick, Josik, tak mě můžeš jít dát follow do hry. Takže jakoby se potom připojíš přímo na ten server, kde jsem já. Co jsem chtěl, topík tady byl pěkný s tou košilkou pod tím. Tady, ano, přesně tady ten. Ten je jakože, ten je pěkný, ten dává jakože pretty vibes. Ale jakou asi dáme béžovou barvu. Tak, OK. Boty dáme nějaký klasický, asi. Asi takovýhle, yes sir, přesně. Jako já si myslím, že kreator se tady neupře ve mně. A ne, že někdo napíše kreatorka, to je jakoby... Já si to prostě už dělám sám asi. Tak. Yes sir, přesně. Jsi říkal, že pak budeš mít jiný PNG? No, ty tvoje, pokud mě uděláš, to jakoby záleží právě na tobě, no. OK, dáme tady klasický přírodní nechty, protože prostě natural jsou top. Krátký vlasy dáme, jasně, vypadáme teďka trochu jakoby jak v Japonsku, ale nevadí. Dnes tedy tmavší hnědou. Tak, trochu je tam nějaká ta variace, přesně. Obličej nám sedí ještě v pohodě. Teďka můžeme ještě jít na nějaký další accessories, takže... Jako fotograf potřebujete baťůžek, který je tady, aby se vám tam vešly fotky a všechny ostatní věci byste mohli potřebovat. Dáme tam béžovou, samozřejmě béžový stripes nebo bílý, necháme bílý, tmavý béžový zip a tady to dáme taky béžový a necháme ten zbytek takhle, jak to je. A jdeme si pro nějaký krásný náhrdelník. Dělám si to sám. Cože? Proč to píšeš už jako, že dělám si to sám a místo dělám si to sám? OK, jsem tam, OK. Tady jsem zvědavý, co máš to, co budeš mít za outfit. Takže casual, nějaký tady klasický malinký srdíčko, to je takový casual, takový cute, co by jako prostě měli fotografové. Necháme to na zlatě, jasný. Dáme si ještě nějaký náušničky, ty už můžou být trochu větší, třeba takovýhle, jasný, teďka to už dává dobrý vibes, já si myslím, že já jsem úplně v chillu a že to mám vyhraný. Aha, ty si to děláš sám. Jo, no právě. Jo, aha, počkej, dělám si to sama, dělám si to sama, jo, to je ta písnička, jo, už jsem to pochopil. Dobrý.
Jezus, řekni to. No už jsem to řekl. Chill. Zas tady v chatu. Teď ještě dostávám hate prostě. Já jsem zapomněl, že mám VIP. Ty seš tabrumík? Chat. V chatu máme tabrumík. Tím pádem já jsem ten kreator, nebo ta kreator? Já už nevím. Ale máme, já si myslím, že to je ten brumík. A ono to je tabrumík. No way. Ta hra nefunguje. Ale funguje. Hurej, konečně jsem to řekl, to je true. Ale jakože brumík, ta brumík, ty kokos. Ta kreatorka, no. Ech jo. Já se toho nezbavím, ale jako já si myslím, že si to povedl. Jak se kopíruje? Kopíruje má foťák má kopírka. Další foťák má kopírka a béžová kopírka. Všichni tady jsou kopírky moje, jakoby mě. Ach jo, no to jsem teda neto. No. Já jsem tam joinul a nemohl jsem nic. Jo, to se ti občas děje, no. To musíš zkusit znova. Jak tady běhá ty kokos, tak chce hodně něco vyfotit, jakoby. Tak chce, no. OK. Já si myslím, že mám solidní šanci na výhru. A nevidím nic, co by se dalo zlepšit. Reálně jsem tady jako model už, co mě můžou kopírovat. Cože, fotograf má foťák? Jak jen může, no právě. Všichni se tady po mně kopírujou, jako to je hrozný. A já mám ale nejhezčí, jo? Vidíš to? Sice tam růžují ty věci, ale to nevadí, jsem prostě girly, chápeš? Ne jakoby, že já jsem girly, ale jakože v té hře jsem girly. Já jsem si to VIP, ale nekoupil. Hej, tak teďka jsem už zmatený úplně. Tak, krásně fotíme a jdeme se koukat na další outfity. Ty jsi na kiku, sorry. Jo, já jsem na kiku. Jsem si to VIP nekoupil, ale mě to někdo dal jen tak. OK, to je cool. Ale teďka jsem úplně z tebe brumíku zmatený. Ty jsi říkal, že jsem zapomněl, že mám VIP. Teďka jsem si ale VIP nekoupil. Tak já nevím, brumík. Kdo si myslíte, že je brumík? Je to ta nebo ten? Mám lepší samozřejmě. Nemáš lepší, já mám lepší. Mě stál 80 000, 198 korun. OK, tady to jakoby je cool, ale kopírka, je to old school, teďka se naštvává, teda nevím, co jakoby točí, spíš to vypadá právě, že točí, jak jsem se přeřekl. Je to to? To brumík, a jo, to brumík, sorry. Sorry lagi, ne, v pohodě. Takže, tady to jakoby má spíš jakoby na takový venkov. Tady to je taková venkovní fotografka, která jakoby si z farmy vyjela konečně do prvního města, aby prostě něco vyfotila a potom to ukázala všem friends a tak. Takže si jako myslím, že to není nic moc dobrýho, tím pádem dáme 1 hvězdičku. Další. Tak. Jako další tady máme fotografku z New Yorku, která chodí ve všem, krom jiné barvy než černá. Takže jenom v černé. Samozřejmě černý foťák, jasný, vypadá to jako spy, trochu jako mohla se víc oblíknout, viď, jakoby vypadá to trochu jakoby, že asi byla na nějaký spy misi někde v klubu, tím pádem 1 hvězdičku, protože to není fotograf jako normální fotograf, ale je to spy fotograf. OK, tak tady vypadá to, že to je jakoby nějaká sportovkyně, která si chtěla se vyfotit teammate, který jakoby po ní hází míčky, tím pádem se naštvala, že si to vyfotí, tím pádem si tady teďka fotí toho teammate, protože vypadá, že je jako ve sportswear, nebo že má prostě oblečení na hraní tenisu. Je to ta brumík Trust? OK. Ta brumík, teda tím pádem to je. Jo, no tak tady ta nemá foťák, má krajku, nemá ani boty, ta jakoby nemá jakoby asi peníze ani na ten foťák, jak to tak vypadá. Tak já jí dám 2 hvězdičky, abych jí přispěl trochu jako jo, ale nemyslím si, že by to bylo na výhru. Připomíná mi Alize Off Campus. Ta v tom černým. No. Nevím, a kde jsem já? Já tam zase nejsem? Já jsem až 5. S 9 hvězdičkama, 5. Když se všichni proti mě kopírovali, teda o mě... Neumím mluvit. Neumím mluvit. Já to prostě nikdy nevyhraju. Jako vyhrál jsem to jednou, když jsme tady byli jenom 2, no, ale to jako bylo tak všechno.
Ale jako by mě to nepřipomínalo z toho off campus teda. Já jsem si na to ani nespomněl. Ty víme, že neumíš mluvit. Jo, a ty neumíš psát, no, jakoby jak tak koukám, když napíšeš ty víme, že neumíš mluvit. Gotcha. Ach jo, no to jsem tak rád, že konečně někdo, kdo mi tady to řekne, tak se prostě přepsal. Přepsi mě toho vepře, Petře. Jo, takže autokorekt, jasný. Autokorekt, vždycky si to svede na autokorekt. Korek, jsem řekl, no. Na autokorekt, jasný. Tak jo, co budeme mít za další to? Punk. Oh yes, tak to mám perfektní vlasy, jsem tady našel předtím. To je jako sorry, ale ty vlasy, no má úplně mám husí kůži z toho teďka. OK, kde to bylo? Kde to bylo? To tady někde bylo, já jsem to viděl. Já jsem to předtím viděl. Tady byl nějaký punk. OK, jaký turbán, ty kokos, OK, to tam potřebuju dát. A potřebuješ ten punkáč najít. Jo, tady ty vlasy jsem měl, tady dál to bylo. Někde, kde to je? Už tam skoro budu, podle mě. Ne. Jak to, že to nevidím? What the fuck? Já potřebuji punk. Punk vlasy. Jako mám turbán, ten je jakoby spíš taková, jakoby ne punk, ale jako turbína, nebo já nevím, jak bych to řekl. No tak já to nemůžu najít punk. Ach jo. Moje oblíbené vlasy mě prostě zmizely. A já prostě jsem slepej a nedokážu si jich všimnout. Nebo nedají se ti ty použitý vlasy úplně nahoru možná. Aby si je mohl použít znova. Ne. Aha, už jsem to našel. Yes sir. To je on, čo dáme hnědý vlasy tentokrát. Jo. No to je ono. Vypadá to, jako když mám na hlavě ananas. To je přesně tak, jak se mi to líbí. Tak jo. Tady s tím absolutně vyhraju. 105 korun ti fakt nedám. No tak jako pokud chceš, aby se přejmenoval na kreatorka, tak jakoby... Jakoby... Nic není zadarmo. Business tady musím dělat. Ne, jo. No, tady já nevím, co si dám jako za šaty. Punk. OK, dáme si tady nějaký topík. Asi. Necháme si, jenom topík si necháme. A dáme si prostě nějaký spodek. Asi s nějakou sukní, předpokládám. Takže dáme tady to. Jo, tak je přímo jak někam na pláž prostě. Spíš jak hovno, cože? To nevypadá jak hovno, to vypadá prostě jak ananas. Jakože sorry, ale komu to připadá jak hovno, tak není v pořádku. Za mě je to totální ananas. Jakože totální ananas, nebo ještě nějaký takovýhle fruit tam je prostě, jakoby někde jinde. V Amazonu třeba. A jo, ty vlasy, no teď to vypadá prostě jak... No nic, prostě... No ty vlasy, no jo. Takže, co si tady dáme na sebe dál? Nějaký tady ty kalhoty asi? OK, to vypadá docela cool. Dáme si samozřejmě tmavší, tady to můžeme odstranit. A ještě tady mám vestičku schovanou mým secret. Secret jako dressing room. To tady mám jako potají, aby mě to nikdo jako neskopíroval. A mám... Tady toto není ono. Kde to bylo? Někde tady to musí být už. Brat to bylo vlastně. Ne, tak to nebylo brat. Tak co to bylo? Já nevím, co to bylo. Tady to není, OK. Tady to vypadá, že to mohlo být, ale tady to není. A tady to taky asi není. Tady byla nějaká vestička, kde bylo jako... Jenom jako vesta. A to bylo všechno. Ale zatím to jako absolutně nemůžu najít, jako fakt vůbec. Byla to černá vesta, vím, jak to vypadalo. Počkej, schválně. Tak to asi ne, no. Tady je top dobrý. Ten bych si možná teda vyměnil. Dáme jiný. Joj! OK, já jsem odešel úplně. Tak, dáme asi teda barvu jinou. Můžu jakoby pattern jako jít pryč, nebo... Jo, tady default. OK. Dáme tu klasickou černou barvu. Lidi mě se nejde připojit na Roblox, protože jsem zapomněl heslo. No tak to musíš si
nějako přes e-mail, nebo přes co máš account. Tak. A dáme to tady do červena, no to vypadá hrozně. Do oranžova. Do oranžova a vypadám punkovsky jak já nevím co. A hodně jakoby ty strips tady mám, nebo stripsy, kámo, já bych si dal stripsy, zase prostě chutě. Oh shit, to je blbý, no je to blbý, no, že to zapomněl. Já si tady potřebuji dát bižuterii na pas, tak přesně, to je vončo, dáme si to trochu do oranžové, jasný. Jop, za mě v pohodě, musíme ještě mít kruhy v uších, takže tady ty velký ať jsou vidět, no hnedka vypadám víc jak ananas. Za mě jako vypadám jak ananas, sorry, ale ještě jsem zapomněl boty. Boty samozřejmě tady ty, no přesně, prostě ananas vede. Dáme si tady taky ještě nechtíky, dáme si třeba nějaký přírodnější, takový do hněda, vypadá to trochu jak, no radši nebudu mluvit. Takhle, krásně, malinko jakoby do přírodné, to vypadá jako klasicky a zmíníme si face. Tak. Punk, ok, dáme tady, no počkej, ale tak ono zrovna punk je piercing a takovýhle věci, že jo. No, tak asi tady to, ok. Takže já si myslím, že mám zase nulovou šanci na výhru, ale jakoby ten ananas je top. A jestli mi někdo bude říkat tady v chatu, že to je něco jiného. Jak hovno. No já ještě než jsem to stihl říct, tak to dřív někdo prostě napsal. A to tady přede mnou stepuje někdo. Jako nemáš na mě. Já mám na hlavě hovno, teda ananas. Já udělám maximum hesel a ono mě to samo pak připojilo. Aha. Tak to máš jako dobrý, no. Ale tak někdy se to stane, že si to heslo pamatuješ tak i tak. Tak jo, tak já jdu první. Ukážu vám, jak se to dělá. Dáme si tady nějaký dance. OK. So Julia. To je ono. Přesně, koukněte se na můj ananas na hlavě. Apple dance. Ten, než se rozjede, tak už půjdu pryč. No, tak samozřejmě, že to tak bylo. Tak jo, tak se jdeme podívat a ohodnotit ostatní hráče. No, punkový to teda moc, no, i když je to takové punkový. OK, jakoby vlasy jsou takový nic moc, dal bych jiný kozačky a ty nohy bych trochu víc jako vymyslel, jinak ten top je docela v pohodě, dám 2 hvězdičky. Tak. Co nás tady přepadne dál? OK, punk, jo, ta přede mnou stepovala, jako vypadá to hodně punkově, vypadá to hodně old school taky, ale jako má dodělaný nohy a má dodělaný i vršek a teďka mě tady mávala, takže já si myslím, že jí dám 3 hvězdičky za to mávání. Jo, tak ten tanec to bych jako jí snížil na 2, no tak to jsem nestihl. Tak jo, další. OK, takže tentokrát tady máme duo, akorát, že jakoby to je duo absolutně jakoby mimo téma. Jakoby tady to není jako punk, tady to vypadá, že vlevo, takže jí umřel jakoby někdo známý a vpravo to vypadá jako, že se půjde ženit anebo že jde na svatbu. Takže jako -1 hvězdičky bych dal. Co psala? Tak jo. Tady to vypadá jako businesswoman, vůbec to nevypadá jako punk, má řasy, to je super, ale nemá vůbec žádný obličej. Takhle si jakoby si myslím, no radši nic. Takhle si vás představuji, jakoby jo, jinak chat. Takhle spolně vypadáte s řasama a to, ale bez obličeje prostě, no. Tak jo. Co další? Jo, ale tak tady jakoby buď to jde znova sama, nebo to je nějaká divná kopírka. Ale jak říkám, vypadá jako, že jde na svatbu. Obličeje jsou hnus. No, záleží, jak který, jako většina tady z těch Dress to Impress obličejů je fakt jako na nic, sorry, ale jako většina je fakt hrozných. Ale tak právě, že potom jakoby je to funny, že? OK. Takže tady ta punk jako vypadá, sorry, jakože ten belt je jako když jako jezdíš na koni, sorry, to je jakoby range belt, jako jsou tam jiný volby, který by se ti líp hodili. Prime jakoby čelenka, to je super, vypadáš si se s těma brýlema jako učitelka, ty brýle bych tam nedával. Chtěl jsem dát 4 hvězdičky, ale nestihl jsem to, takže smula. Tak jo. Tady to jako punkově taky absolutně nevypadá, boty vypadají punkově, jako ta pusa to jako co má. Jakoby nevypadá to punkově, vypadá to jak taková ta klasická holka, která jde z party, když jakoby se tam opiješ třeba nevím jak dlouho. Třeba páteční večer se tam opiješ, no tak vypadá. Ahoj, jsem tady, jsem Brumík, jo, dobrý den, vítej. Vilienka, takže tím pádem Maň taky vyhrál úplný hovno. A já jsem byl první! Já jsem vyhrál všechno. Maň taky vyhrál úplný hovno a já jsem vyhrál Dress to Impress.
No prostě moje hovno Impress, teda můj turbán na hlavě, můj ananas vyhrál Impress 0, takže za mě je v pohodě. I když ono to možná bude jakoby, že tady je Brumík a já ho tady jako skoro zejtil. A tím pádem dostávám 5 hvězdíček od Ufonka, od Brumíka. No jo, děkuju chat, že vy tady podporujete. Jinak teda Mine taky vyhrál, že odhadoval, že Brumík je ta Brumík, takže vyhrál, protože se jmenuje, nebo má tanik i na Kiku, tím pádem Bilienka, ok, vítej na streamu, vítej na Kiku. Měl jsi štěstí. Štěstí z čeho, jakoby, že říkám, že jsi vyhrál, nebo že jsem vyhrál já, jakoby jestli jsem vyhrál já, no tak to podle mě ani není to štěstí, to je jako, já jsem měl na 100% prohrát, nevím. To podle mě jsem byl tak v mínusu, že mě to dalo až na ten vrch prostě, podle mě. Co zase tady píše? Kopine, ok. Dead at Grandma, no tak. Day at Grandma, ok. Počkej, co jsem zase řekl? Day. Den u babičky. Tak jo, zdravím všechny. To znamená den babiček. Neznamená to den babiček. To znamená, že jsi u babičky. nebo co to znamená, že to já si myslím, že jsi u babičky. Takže samozřejmě u babičky jsi prostě s baťuškem, protože tam jdeš většinou, když jakoby už cestuješ, že jo? Ale jako Dead at Grandma, to je jakoby crazy. Dáme si tady pinky jako baťůžek, dáme to tady do krásné světlé barvičky, přesně. Samozřejmě tady nějaký můžeme mít jako zip může být tmavší, cedulka taky a myslím si, že to máme úplně slay. Tak jo, jdeme na nějaký topík k babičce, musíme vypadat trochu business, trochu casual, dáme si tady ten topík, no ten vypadá úplně na ní, zkusíme jiný cut. Relaxed, ok, relaxed, oversized, classic. Ok, dáme si relax, protože prostě babičky známe, takže tam jsme relaxovaný. Zkusíme si najít nějaký v pohodě pattern, což bude docela zázrak, pokud to najdu. Protože ty patterny to je hrozný. Ok, dáme tady třeba banány. Ne, ok, dáme si banány na triko. Nebo u babičky, já nevím, já si myslím, že to je u babičky. Ale nevím, jakože jestli to je Grandma's Day, no tak já zase prohraju, ale tak jakoby to už je spíš můj problém, no. Jako teďka se ten baťušek absolutně k tomu nehodí, tím pádem ten baťušek dáme taky. Dáme taky banány. Já udělám úplně prostě furt banány, full. Čekaj, ale tady mám ještě blbý ty. Ok, jsem úplně bílej, absolutně nic nevidím. Takže, co ještě jsme si vzali babičce? Mobilní telefon, knížky, zápisky, aby si myslel, že studujem, jo? To je hodně important. Hodně jako bez toho se to neobejde absolutně. Samozřejmě to musí být nějaký modrý, protože prostě žlutá a modrá jde do sebe možná. V nějakým alternativním vesmíru a jo, vypadá to, že tušku tady zápisek můžeme dát zeleným, ať to je crazy. Tak jo. Co ještě? Co potřebujeme? Potřebujeme nějakou sukníčku nebo něco prostě dolů, na spodek. No, vypadá to, že tady mám úplný nic reálně. Takže tady spodek. Plavky si vezmu, ale to nemůžu tady na to. Robotlex, to asi ne úplně. No. Takže jdeme hledat do normální sekce. Prostě musíme. Dáme si tady ten belt se srdíčkama, protože je to cute samozřejmě. Tak, ok, dáme si nějakou suchničku. Asi se tady jakoby hnusná docela, dáme tady zase takovou jakoby zeleno-žlutou asi. Na belt dáme jako tmavou černou, protože belty jako jsou většinou, nebo ne bílou. Na belt dáme bílou. Tak a na tady to dáme takovou tmavší žlutou asi, jako divnou. Jo, to je vončo trochu. Tak jo, takže jsme se zaplí, samozřejmě potřebujeme naše krásné ponožky a do toho jakoby boty, jako tady. Takže tady ponožky. Vem si ty ponožky, neodmítej tady naši českou tradici. Tak, ponožky a dáme si tady tyto krásné podpatky. No, já si myslím, že víc český by to už být nemohlo.
Tak, tady teďka ze spotu uděláme taky žlutý. Ponožky, víte co? Ty ponožky většinou bývají docela crazy, víc, že holky jako mají rádi jako různý paterny a tak si tady dáme třeba kytičky. Jo, to vypadá hodně girly, ok. Ale jakoby s pleškou jako za babičkou absolutně nepůjdu, takže si tady musím ještě i přemalovat. Jo, tady budeme úplně znuděný, že musíme být u babičky, ono záleží, že jo, záleží u jaký babičky. Dejme tomu, ok, co si dáme na vlasy? Musíme vypadat študácky, tím pádem něco upravenýho, něco tady to přesně, jo, tak to je přesně teďka babička by zase úplně byla hotová, byla you look like an angel, nebyly česky, že vypadáme jak andílek, prostě to by úplně byla úplně z toho mimo. Teďka jsem úplně si tady dal úplně divnou barvu. Takže teďka to dáme takhle, ano, světle takhle. Tady to malinko dáme tmavší, ať tam máme trochu jakoby nějakou variaci. To je ono, vypadám úplně, že jdu naštívit babičku s ponožkama, sice jakoby teda ty podpatky se to absolutně nehodí, ale tak co už. Můžeme si ještě dát, nemůžeme si dát, já něco bych si ještě přidal na to. A nemám nic na krku, ani nic na uších. Potřebujeme taky ukázat, že prostě máme prachy, že prostě jsme zajištěný, dáme si tam kytičku. Takhle, ok, to je cute, to je milý, teďka si dáme tady bílý náušničky asi, ok, to je good. Takže já jsem ready a mám velkou šanci na výhru, protože tady mám podplacené, koruptoval jsem tady všechny ostatní moje protihráči, protože 50% protihráčů je ze streamu, takže děkuji předem za podporu, jestli mě dáte teďka jednu hvězdičku, já budu úplně poslední, tak se naštu. Tyhle třeba 500 let hledám ty zasraný prsa místo prstů a nemůžu to najít, ty vole. Jo, ale až to najdeš, tak to bude worth it. Tak jo, koukněte se, jak se to má dělat, jo. Dáme Apple Dance už teď s nájezdem, prostě mám krásný papučky. Papučky, no to asi jako úplně papučky nejsou, mohl jsem to dát papučky, jestli tam jsou papučky. Nejsi teda nezaplatil. Ticho, ty děláš zadarmo. Dám ti Brumíka, já bych si dal Brumíka, ale jako fakt reálně, jakože reálně, kdybys mě donatila Brumíka, kdyby šlo donatovat něco jiného než peníze a donatila bys mě Brumíka, tak já bych byl tak rád. A tady to je právě jako cute a jakože proč máš jako roušku, to je jakoby vážně tady někdo vzal vážně jako ten Dead at Grandma's, jakoby, že jsem se přeřekl, nebo ale jako dobrý dance moves teda. Tak jo, další. Brumík. Jo, tak hele, Brumík má hodně učení, jakoby, to je vidět, že to je študák, jako asi, reálně vypadá jako učitelka, takže už to bude nějaká učitelka, asi někde na základce podle těch šatů, dáme jí 3 hvězdičky. Jakoby za mě Brumík je taková učitelka, dá štít babičku, prostě už pracuje, má práci, je to v pohodě. Já to nechci sledovat celý stream. Máš smůlu. Jo, ale tak tady to je hodně casual, je to takový hodně, jakože japonský, jako vypadá to jako japonský, jako tak dám 2 hvězdičky, viď? Jako 2 hvězdičky, když je to japonský, to beru. Já to nechci sledovat celý stream, pro ty zasraný prsa. Místo prstou. Já to nebudu dělat, vole. Jo, to si teďka říkám taky. A tady to jaký růžový dvojčata, tady normálně Pink It Up, jak je ta písnička. To jakoby je crazy, ale jakoby to, jestli by přišli k babičce takhle v tom růžovém, tak si myslím, že bys to dostal infarkt, jako reálně. Obzvláště, když by na to zasvítilo sluníčko. Ono to má být simple. Aha. Máš to tam, cože? Počkej. OK, tady to vypadá jako zajímavé, to je docela jakoby fancy, jako na to, že jdeš jako za babičkou, to je hodně fancy, to je docela nic moc. Za mě, takže 1 hvězdička. Neví někdo při jakém tématu to řekl, nebo i ty, jakoby měl jsem špagety na ruce. A měl jsem 2 hry se špagetama na ruce, takže tam to bude. OK, tady to vypadá dobře, tady to je cute, to chápu, to je takový jakoby z vesnice, jde ze školy, OK, tady to feeluju, tady to je good. Proč tady zase slyším zakázaný slova? To napsaný, cože? Proč tady zase slyším zakázaný slova, to napsaný? Ono to rýknul proti mně. Jo, já si myslím, že to vůbec to. OK, UFO, jako tady to vypadá dobře, jako dobrý papuče, to cením. To já jsem zapomněl. Ale nemáš tam ponožky, 2 hvězdičky. Do papučí musíš mít ponožky.
Ty, ale špagety si měl třeba milionkrát, tyhle. Neměl jsem tam dvě hry jenom, myslím. No jasně, díky streamu jsem byl podplacen, teda jsem podplatil a vyhrál jsem, takže děkuji. Tady takhle se farměj bodíky, začněte streamovat a podplácejte si chat. Za dobré slovo. Ale jakože tady to fakt vypadá jako učitelka na základce. To je jako je crazy. No. Ty, ale tak. Ponožky jsem tam nemohla dát. To je výmluva. Ponožky můžeš dát všude. Ponožky můžeš mít i do bazénu. Jo, to je mine taky. Aha. Tak tebe jsem si absolutně nevšiml, jakoby, co jsem ti měla jednu hvězdičku teda. Ne, sorry. Ach jo. No.